vám povídat příběh paní Libuše Kvapkové a Tuzan v Kralupě v roce 1945. Paní Libuše se narodila v Praze, ale celý život žila v Hradci. Když paní Kvapková jela se svým... Paní Berzová jela se svojí kamarádkou na výlet do Máslovic a když jeli vlakem se svojí mámou, tak tam začaly lítat letadla a oni museli z toho vlaku vystoupit pryč. Utíkala se skoro do příkopu, kde je našla jedna paní, která je skoro u sebe ve sklepě a tam přečkali celý den. Trvalo asi hodinu a bylo 10 tón po 21 bombardérech. Celkem schodilo asi 2500 bomb. Paní Merkelová viděla na celý nálet zvědět, kde se schoval. Ve sklepě se schovali s tou paní a ještě dalšíma lidma. A manžel té paní byl přímo v těch Kralupech se svojí malou dcerou a doteďka se nedozvěděla, jestli přežili. Údajně ten nálet měl pít na rafinérie, olejku a paliv. A na hraní cíle byly Praháček a Hráčková Plzeň. Tady díkujeme za spolupráci.